Vyprodaný žďárský kulturák se pomalu plní lidmi. Dnes večer bude koncert Vojty Ryka a B-side bandu. Pojďte se podívat. Píchačkám a do rachoty. Tak trochu industriální úvod proběhl v duchu sloganu Vysoustružili jsme pro vás desku. První píseň pak překvapivě nezazněla z pódia, ale podle pokynu z hlediště. Prosíme diváky, aby zaspívali píseň Já do lesa nepojedu. B-side band s Vojtěchem Dykem přijel do Žďáru z Deskatur. Na koncertě tak zněly hlavně nové písně jako Birdland nebo Nebe je jasné, došlo ale i na jiné skladby. Speciálním bonusem je Dvořákovo Largo v aranžmá Borise Urbánka. Ve městech nad řekou se zpívalo i o Žďáru. V Sázavě prýtekou zbytky z domácností. Tentokrát je celý ten program, celá ta show koncipovaná více tak pop swingově, třeba minulé tour bylo víc jazzové. Deska je prvním společným studiovým albem B-side bandu a Vojty Ryka. Autorsky se na ní podíleli lidé okolo Big Bandu. Na té desce máme třeba náš baskytarista Tomáš Vudra Koudelka, nebo autoři, co píšou pro nás, Martin Kudlička z Brna, Ondra Brousek vlastně z Monkey Business z Prahy a hlavně Boris Urbánek z Ostravy. Nahráli je loni v létě, míchala se v New Yorku. Pracoval na ní Phil Bula, který se podílel třeba na deskách Whitney Houston nebo Christiny Aguilery. Sound té desky je opravdu od člověka, který dělal světové věci a myslím si, že u nás smíchat tak velké těleso, jako je Big Band, nejsou to tak velké zkušenosti, protože Big Bandy tolik netočí. Společně i každý zvlášť patří ke špičkám současné hudební scény. S Vojtou Dykem spolupracuje Big Band už pátým rokem a společné plány sahají minimálně do roku 2017. Společně všichni získáváme nějaké další zkušenosti a ty se snažíme do toho nějakým způsobem implementovat, aby jsme to pořád posunuli dál. A spolu jim to svědčí. Turné s 19 zastávkami je vyprodané a sklízí chválu od kritiky i diváků. Koncerty byly perfektní a jsme úplně spokojení a lidi byli parádní, takže doufám, že ve Žďáru nebude žádná výjimka. Hrajeme tady poprvé, takže jsme zvědaví. A Žďáráci nesklamali. I přes stížnost na zavřený bar si koncert očividně užívali a hudebníky odměnili dlouhým potleskem.